Senát v pátek zamítl vznik Národní sportovní agentury. K zákonu měli senátoři celou řadu výhrad, mimo jiné tu, že agenturu si sám pro sebe vytvořil Milan Hnělička. Rozhodnutí Senátu mohou ještě zvrátit poslanci. Měli by vznik sportovní agentury umožnit? Zajistí nový úřad transparentní rozdělování peněz jednotlivým klubům? A kdo se tedy postaví do jejího čela? Mým dnešním hostem je bývalý hokejový brankář, poslanec, nestraník zvolený za hnutí, Ano, Milan Hnělička. Dobrý den, vítám vás ve studiu. Dobré odpoledne. Pane poslanče, senátoři, když zamítli váš návrh zákona o sportovní agentuře, tak mimo jiné pronášeli nebo říkali, že vás chtějí zachránit a proto ten návrh na vznik agentury zamítají. Řekněte mi, čekal jste tak drtivou porážku? Tak já jsem měl možnost s nimi jednat už během výboru, ještě před jednáním na plénu Senátu, tak, tak věděl jsem, že k tomu nahlížejí kriticky, přestože v minulém volebním období dokonce pod výbor pro sport požádal premiéra tehdejšího sobotku, aby zahájil legislativní kroky ke vzniku ministerstva. Rozumím té kritice, že toto není ministerstvo, ale je to ústřední správní orgán, tudíž snažili jsme se naplnit co nejrychlejší formou nebo co nejrychlejší cestou v podstatě programové prohlášení vlády potažmo některé strategické materiály, jako je koncepce sportu 2016 až 2025, což je široký materiál. Když bych vzala postupně ty výhrady, které zazněly jednak od senátoru a jednak už na jednání onoho výboru, kde jste váš návrh hájil, tak první velká výhrada senátorů, a zazněla i v poslanecké sněmovně, mířila k tomu, že jste si ten zákon napsal sám pro sebe. Hmm. Že jste si vytvořil úřad, do jeho štěla se chcete postavit. Není na tom něco, vy jste sám říkal, že skutečně máte ambici kandidovat na post předsedy toho úřadu. Uh, ano, to, tohle to mi často vyčítali, ale tak jak už jsem říkal, uh, ten materiál, ta, tato koncepce sportu, přičem při jsme vycházeli v podstatě, uh, nebo z jakých materiálů jsme vycházeli, byla to koncepce sportu. Uh, uh, 2016-25, uh, programové prohlášení vlády a dále to byl akční plán MŠMT. Nikde tam není moje jméno a dokonce jsem při tvorbě těchto materiálů ani nebyl. Já jsem byl ten, který prostě přišel ze sportovního prostředí, paradoxně teda uh, řekněme dne, do, dne, dnes do politiky, který už se sám na to nemohl dívat, tak jak stát při, přistupuje k podpoře sportu, především dětí, protože uh, pohybová gramotnost našich dětí je opravdu mizerná a, a nebudu vůbec mluvit o... o Úspěšnosti národních týmů. Tudíž rozhodně jsem si to nepsal pro sebe. Psal jsem to na základě těchto materiálů a v komunikaci se sportovním prostředím. Prošlo to legislativním procesem, skrze poslaneckou sněmovnu, třemi čteními, jednání no. výborů. To, to prostě je úplný a ne, nesmysl. A neuvažoval jste třeba o tom, že se zkrátka té ambice být předsedou Národní sportovní agentury vzdáte, abyste předešel podobným výhradám, že se sportu budete věnovat nadále z role poslance, ale zkrátka ne v roli předsedy Národní sportovní agentury. Já, abych řekl pravdu, tak jsem ještě ani vůbec neuvažoval o tom, jestli za prvé budu nominován, přestože pan premiér se o tom zmínil už několikrát. Za druhé se tomu věnuji už opravdu intenzivně hrozně dlouho a, te, a, a, já jsem vyrůstal ve sportovním prostředí, konkrétně v hokeji. Když jsem byl menší, taky ve fotbalovém, ale vnímal jsem to z pozice hráče. Když jsem skončil se svojí aktivní kariérou, tak jsem, tak jsem téměř, teď už 10 let, fungoval jako tak, takzvaný sportovní bafuňář v hokejovém prostředí. Poslední dva roky načítám to vše sportovní prostředí a, a vidím, vidím ty mezery, které a bohužel i to, jak stát zanedbal tu podporu sportu, ať už v rámci sportovních investic do sportových tudíž právě proto mě to motivuje k tomu být u toho nejenom toho legislativního rámce, ale u toho skutečného reálného nastavení, které bude velmi důležité. Toto, co mi a to dneska... zkrátka máte pocit, že můžete být jedině, pokud se stanete předsedou té Národní sportovní agentury? Uh, a, a, a nebo být součástí té sportovní agentury. Já si na tom nějak nezakládám, Já tady nejsem kvůli tomu, abych a, abych vedl sportovní no. agenturu. Já jsem, já jsem se dal do politiky, aby jsme za, položili základy ke změně financování sportu proti, ke změně oproti tomu, jak to bylo doposavať, protože, jak už jsem zmínil, ty atributy předtím, já nechci mluvit o žádných kauzách nebo tak, já se čistě zajímám o to, jakém stavu jsou naše děti, tak jak nám tlousnou, aniž bychom si toho všímali, na to jsme byli velmi nepozornými rodiče. To, já, tomu, já tomu, pane poslanče, rozumím, omlouvám se, že vám vstupuji hmm. do řeči, ale trochu mířím k tomu, jestli je potřeba pro to, abychom řešili problematiku tloustnoucích a nesportujících dětí vytvářet tak a skutečně poměrně monstrozní úřad, který jste navrhl, protože ten úřad podle onoho návrhu zákona má počítá až 80 zaměstnanci se 100 milionovým ročním rozpočtem, jen 80 milionů korun z toho jde na platy a to skutečně není úplně zanedbatelné. No tak já to vnímám tak, že se snažíme vytvořit úřad, který oproti ministerstvu, tak jak bylo nabrhováno i v minulých obdobích a, a diskutováno a požadováno sportovním prostředím už strašně dlouho, tak, jsme v, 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 tak se snažíme vytvořit útlejší uh, uh, orgán státní takže správy. máme být rádi, že šetříte vlastně tímto úřadem? Uh, uh, Podívejte, ono to je o efektivitě vynaložených veřejných peněz. O tom to celé je. A jestli že jsme do ani nevěděli, kolik nás ve skutečnosti je. A znova říkám, pro mě to je opravdu smutné, že se musím ho bajovat Ministerstvo sportu, kdy sport je obrovský fenomén v České republice. Z veřejný, do veřejných rozpočtů přijde až 60 až 70 miliard korun ze sportování. To je organizace sportu, jak kupujeme tenisky, brusle, prostě to, co my, rodiče, občané, utratíme za sport. A my se dneska tady snažíme obhajovat to, že se snažíme vytvořit, když už ne teda ministerstvo, tak alespoň ústřední správní orgán v oblasti sportu, když kultura, naprosto stejný fenomén v České republice, je spravováno ministerstvem a dvěma fondy. Tak opravdu je pro mě smutné tady obhajovat to, že jsme se vůbec snažili posílit to uchopení sportu v České republice, kdy v dnešní době je sport uchopen na jednom odboru na ministerstvu školství a stará se o něj 20 lidí. To je nedůstojné. Já tady s dovolením ještě chvíli u těch finančních nákladů zřízení nového úřadu zůstanu. Proč v tom vašem návrhu máte uvedeno, že předseda úřadu může zůstat i poslancem a senátorem? Tohle to bylo především ve vztahu k tomu, že, se, že jsme Jestli se bavili... to není právě vůči vám, což také právě zaznívalo, že si chcete ponechat eventuálně obě. Ne, ale podívejte, pozici. já v, v konečném důsledku to opravdu nemusím být. Za prvé, já, kdo tím předsedou bude. A, a my jsme chtěli jenom rozšířit ty možnosti těch kandidátů, to je číslo jedna. A, a, a číslo dvě je, když už teda ne je ministerstvo, tak bylo velmi silným požadavkem sportovního prostředí, především, když už nemůžou mít ministra, aby mohli mít alespoň poslance nebo senátora, a je to především ve vztahu i k zahraničí, tak aby když reprezentuje někdo, do zástupce sportu naší republiku. Já jsem měl tu možnost letos, letos být na jednom takovém samitu yes. jako poslanec a bylo to, bylo to fajn, bylo to dobré. Počkejte, takže říkáte, že když ten kdo nebude předseda, ten, kdo bude předseda té agentury, nebude současně poslanec nebo senátor, tak nebude mít dostatečný respekt nebo dostatečně respektuhodné postavení? Tak to, to bylo vnímáno jako jeden jako jeden, řekněme, z důvodů, proč právě poslanec nebo senátor by mohl být, když teda ne minister. Přitom ministři můžou být poslanci. A ministerstva jsou také ústřední Ano, správní ale i jiné ústřední orgány, které nejsou ministerstva, tak tam je většinou neslučitelnost ano, funkcí zákonární. Je to ano, je, to, je tam ten rozdíl, ano, to tak je, to máte pravdu. Ale, ale není nikdy ještě, napsáno, že to tak nemůže být. Uh, ještě poslední jinak. a skutečně technikálie v tomto případě znamenalo by to, že by takový kandidát bral současně jak poslanecký plat, tak plat předsedy úřadu Národní sportovní agentury. Tady se řídíme zákonem o platu státních uh, zaměstnanců a tam je vyslovně napsáno, a teď to nemá před sebou, ale budu, budu mluvit, řeknu lidově, že pokud se tato situace nastane, tak, tak příslušná osoba bere pouze jeden plat. Říká můj dnešní host, kterým je poslanec, nestraník zvolený za zahnutí ANO, Milan Hnilička. Další kritika během toho senátního projednávání mířila k tomu, že ten návrh zákona počítá s tím, že předseda agentury bude mít dva zástupce a také 15 členů radu, tuším. Mm -hmm. Ovšem, je tam jedno specifikum a to je to, že čle, jak své zástupce, tak členy té rady si vybírá předseda. Jak jste na ten model přišel, když jste ten zákon psal, že, si to, že to je skutečně jenom předseda, kdo si sám o své vůli vybírá čelné orgány agentury? Já bych jenom znova upozornil, já jsem to nepsal já sám, to je tým lidí, který se na tom podílel a prošlo to takovými legislativními kroky a připomínkovými řízení, že dneska se bavíme o, o materiálu, který byl komplexně, řeknu, upraven ať už ministerství, tak, po, tak poslanci, tak na, vý, na, podvýbore, na podvýborech a výborech. Tudíž já jsem to uh, psal ve spolupráci s nějakým poradním týmem. Od 1. třetí jsem byl jmenován, 2018 jsem byl jmenován jako vládní zmocněnec pro sport. Spolupracoval jsem s ministerstvem školství, mládeže a tělovýchovy, s úř legislativou úřadu vlády, tudíž využíval jsem těch zdrojů a informací, které mi byly dostupné, rozhodně to nebylo tak, že já bych to něco psal sám, sám o sobě, prosím, tak to, tak, tak to prostě není. Tudíž, uh, Zeptám se trochu jinak. Bude to předseda, jeho místo předsedové a ona 15 člená rada, budou právě tohle ty orgány, které budou rozhodovat o dělení peněz? Uh, a bavíme se v tuto chvíli uh, o sedmi miliardách korun, které na sport jdou. Tak, Možná rozumím. více v budoucnosti. Ano, je, je to tak, že předseda a místo předsedové budou zodpovědní za chod uh, toho úřadu. Ale ten, ten chod toho úřadu je v zákoně nastaven tak, že e, materiály nebo jakási politika sportu je vypracována, e, navržen, je to navrženo tak, aby je vypracoval úřad předložil je k vládě ke schválení, včetně, včetně oblastí, kam chceme, kam, kam chceme investovat a, a, a lokací, kolik peněz chceme do určitých oblastí, ať už je to sport dětí, reprezentace, sport pro všechny, tohle všechno bude schvalovat vláda, tudíž bude ano, to jako velmi ale transparentní. potom ta konkrétní rozhodnutí, který z vás dostane kolik peněz, který klub dostane v rámci kolik vize. peněz, to, budu, to bude vaše práce, nebo práce agentury, pardon. Tak samozřejmě, tak dneska to dělá odbor sportu, který má 20 lidí, tak tady my navrhujeme samozřejmě i činnosti, které souvisejí s, metodikou, s analytikou, s výstupů, tak jak, se, tak jak bude podporován oblast sportu, aby, aby, vznikly analytické podklady k tomu, aby jsme věděli, jestli jsme zacílili. A především máme navržený odbor kontroly, který dneska opravdu strádá a to v dnešní době při snaze, nebo při snaze vynakládání veřejných peněz co nejefektivněji, tak je naprosto nepříjemné že tento odbor je opravdu ve vztahu, v jakém je. Jakým způsobem bude to dělení peněz probíhat? Bude to transparentně zveřejněno? Dočtu se na webu Národní sportovní agentury jednotlivé kolonky, skutečně který klub získal kolik peněz z veřejných rozpočtů. Tak už dneska jsou zveřejňovány oblasti, k, k, nebo, nebo peníze, které k, svazy obdrží a, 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 a kluby. E, tam ta transparentnost především spočívá v tom, a o tom se možná mluvil na začátku, a to je ten rejstřík sportovců, který nám zprůhlední to prostředí. A, bude, a, a na základě toho my pak můžeme se nějakým stylem, nebo, nebo stát se může rozhodnout, ne, nebo teda skrze tu agenturu, já mluvím stát jako obecně protože jsou to veřejné peníze tak, tak ty budou muset si obhájit ten rozpočet na základě ale jasného jasného sportovního já prostředí tomu rozumím pane Hněličko ale snažím se dobrat k tomu jestli skutečně na webu té agentury najdu jméno ičo konkrétního klubu a konkrétní sumu kterou ten klub dostal z veřejných rozpočtů já jako novinář hmm. jsem se tím dlouhodobě zabývala hmm. byl problém tyto informace hmm. dohledat a zajímá mě jestli nově taková hmm. informace jasně najdeme tak to nevím, kam až nás, to pustí, tam, kam až nás pustí legislativa GDPR a dneska tyhle problémy, ale tak samozřejmě... Jsou to veřejné peníze. Jo, tak já, zve, já nemám problém se zveřejňováním nebo s transparentními podmínkami, ale nerad bych tady přisíbil něco, co potom bude protizákonné. Tudíž my se snažíme dělat veškeré kroky legislativní, aby bylo především i předvídatelné. A to je nejenom pro tu kontrolu, ale pro ty kluby, aby se mohly rozvíjet, aby proto tam máme nově navržený i víceletá memoranda, aby mohli prostě předvídat a, a, plánovat svůj rozvoj. Počkejte, ale to konkrétní dělení peněz je přece velmi podstatné. Jednak opoziční poslanci už ve sněmovně vám vytýkali, že ten návrh zákona není, nebo že ten nový systém nebude dostatečně transparentní. A já i na to konto se ptám, jak zabrání ten nový systém tomu, aby se nedělo to, čeho jsme byli svědky v minulosti. Kdy například fotbalový klub v Osvětimanech, v jehož orgánech sedí hradní kancléř Bratislav Minář, dostal větší dotaci než obdobně velké fotbalové kluby, které Aha. nemají tak prominentní zástupce ve svých orgánech. Tak bude se to dít dál? Jak zjistím, jestli uh, se to děje? Uh, – ten, ten způsob, a ono už se to děje dneska, aby jsme zase se nebavili o tom, že na to se dělá něco nekalého. Naopak, právě teď te poslední dva roky, co jsem já, nebo co jsem, mám tu možnost do toho trošku vidět, tak se, tak se hledají jasná kritéria. No pokud se nepletu, ale jestli toto není spíš otázka dělení peněz skrze svazy? Ne, ne, to se, to se pletete. Dneska je program Můj klub. Ministerstvo školství, dobrá. Dneska je program Můj klub konkrétně, který, skrze který jdou peníze přímo i do těch nejmenších klubů, musí, mají podmínku, že musí mít minimálně 12 dětí do 23 let, nebo mládežníků do 23 let, potom mají nárok na peníze přímo z ministerstva a nejsou závislé na nikom, prostě jenom si musí podat, splnit ty podmínky a za jasně daných kritérií, která v té výzvě jsou, tak peníze je tam i, jsou tam i pro počty, a ty tady ty kritéria, kolik na každé dítě připadne tohle to mi přijde velmi transparentní a my tenhle ten program určitě podporujeme i dále. A pokud vznikne agentura, tak určitě by to měl být jeden ze stěženích pro, programů i pro tuto agenturu. Napadlo mě, když jsem to tedy řekla, špatně a říkáte, že ten systém už takto nastavený je a funguje, jestli vlastně je potom teda ta agentura tolik potřeba, když říkáte, že toto mm -hmm. už běží a funguje jo. to dobře. Jo. Jak uh, tak vám řeknu dvě věci, které nebo dvě konkrétní věci, které jsou tam v současné době problematické. Jedna věc je ta personální. Uh, v minulém roce si zažádalo 4 000 klubů, letos 6 000 klubů, což je skvělé, ten posun je skvělý. Nicméně ty peníze v loňském roce dostala většina z nich až někdy v září, v říjnu. Především díky tomu, že se to ještě stále vyřizuje papírovou formou. Samozřejmě ty nejmenší kluby měly v žádostech určité nedostatky administrativní, to je potřeba vypořádat a díky tomu jim přišly peníze na konci roku. To je samozřejmě špatně. To se snažíme nastavit, ale k tomu potřebujete opravdu personální zázemí. Tudíž rozdělovat dotace mezi 6 tisíc klubů a do budoucna třeba 8 tisíc, to se v současné době nedá jinak, než prostě navýšením těch personálních to nikdo jinak podle mě nevymyslí. Říkám můj, pardon, pardon. říkám můj dnešního, s kterým zůstává expert hnutí ano a poslanec zahnutí hnutí ano, expert za hnutí ano na sport, Milan Hnilička. Ještě mě zajímá jedna věc v souvislosti se sportem. Národní investiční plán, to je věc, která se hodně týkala i sportovišť. Pane poslanče, kde je? Tak my jsme nějaké materiály posílali, ale jsou to materiály, které vznikaly dlouhodobě, ještě než já jsem vůbec se do toho zapojil. Chybí, analýzy chybí, jednoznačně. To je to, o čem já mluvím. No on a on chybí i ten plán. No a na základě čeho ten plán má vzniknout? My když jsme, jsme objevili. Byla to vláda republiku, Andreje Babiše vašeho hnutí, která ten investiční ale... plán slibovala? Ale, ale, tak proto já mluvím o tom. Já mluvím o, o, vzniku entity, která se v oblasti sportu, když se bavíte se mnou o oblasti sportu, tak oblast sportu je tak zanadbaná, že neexistují ani analytické podklady, které by na základě, řekněme, jasných dat říkali, tady nám chybí sportovní haly, tady nám chybí zimní stadiony. Dneska mi to všechno, já jsem to vytvářel třeba pro hokej v nějakém týmu. Pane poslanče, tomu rozumím, ale jestli se nepletu, byl jste to přece i vy, kdo s Andrejem Babišem jednotlivé kraje objížděl jedno jednotlivé... Jednotlivá sportoviště ano. obhlížel a veřejně dával přísliby toho, která sportoviště se kde budou budovat a. anebo hodnotit. Proto se vás na to ptám. Ano. My jsme nazbírali a tak, jak jsme po různých, po různých organizacích, které se sportem zaobírají, tak jsme nazbírali požadavky sportovního prostředí, nebo, nebo ty, řekněme, ty dluhy, které vznikly za posledních od roku 1991 se tady pořádně nic nepostavilo, ty grafy se mluví naprosto jasně. A je tam zhruba za 13 miliard investic do, sportovních, do sportovního prostředí, ale nemá to systém, to je to, o čem já mluvím. Není to, není to tak, řekněme, zaškatulkováno, aby jsme si mohli říct, ano, my teďko chceme podpořit, my, my z tohohle podpoříme tolik sportovních hál, tolik zimních stadionů, tolik plaveckých, atletických areálů a tak dále. To tady bohužel není, to je něco, co já říkám, že potřebujeme vytvořit. A já se ptám, jestli už jste to vytvořili, protože vy říkáte, nazbírali jsme jednotlivé požadavky, máme, máme podklady od různých sportovních svazů a tak dále. Co jste s tím za tu dobu udělali? Už to někdo vyhodnotil nebo posunulo se to někam? No tak zatím je to v, v gestci Ministerstva školství, mládeže a tělovýchovy, sport, tak my se tady snažíme vytvořit entitu, která v těch 20 lidech, oni nemají na tohleto prostor, aby tohleto vytvořili, aby se tím zabývali. ti úředníci nebyli ti, kteří objížděli kraje s Andrejem Babišem a, a je, kteří slibovali jednotlivá sportoviště, pane poslanče, to jste byli i vy. No a, a je to tak pokud ty sliby nebudou naplněny, pane poslanče, vy jste avizovali, že vznikne národní investiční plán a budou tam jasné priority toho, co se bude budovat a co se bude stavět. Ano. Já se rok poté ptám. Ano, v co oblasti, se s tím v, oblasti stalo? v oblasti sportu, já, já vám tady říkám, já objíždím celou republiku, komunikuju se starosty, se zástupci sportu a v podstatě načítáme to prostředí, protože to tady nikdo doposud nej nedělal. No tak já za to nemůžu, že to tady takhle bylo. Já jsem jeden ten, proč je tady nebo proč se dal do politiky, aby se s tím začalo konečně něco dělat. A to, co mi říkáte vy, tak je, tak je kritika minulosti státu, tak jak se staral. Já se vás a, jenom ptám a na to, co jste sami líbili, vám pane špatně, že že jsme, že jsme Jezdili po republice, anebo že jezdím stále po, po republice a, a načítám, načítám tyhle ty, ty Pane poslanče, já se te... jenom ptám na to, kam se dostaly sliby, které jste veřejně dávali při vašich cestách po krajích. Ale já nevím, o jakých slibech mluvíte. Já jsem jako žádné sliby nikde nedával. A, a já tuším, že ty sliby to... byly sečteny v řádu desítek miliard korun, toho, co všechno Andrej Babiš a jeho ministři, ale i vy a další, kteří ho doprovázeli, veřejně přislíbili. Je, je, ano, já, jak jsem vám říkal už dříve, my, já za, za sportovní prostředí jsme dali na stůl 12 miliard, řekněme, všechny sporty dali dohromady skrze organizace, jako je Česká unie sportu a, tak, a, a, a jiné svazy. Tak jsme dali dohromady seznam sportovišť, co je potřeba, jak hodně jsou zanedbaná sportoviště, ale není v tom udělaný ještě systém, protože to, to bylo prostě jenom nabránení ty potřeby. Jo, tak kdy ale... bude? To vám nemůžu říct, tak já se teď zabírám tím, aby jsme legislativně uchopili sport tak, aby jsme mohli tyto materiály vytvořit, aby se už v budoucnu uh, měli lepší odpověď než to, co je teď. Mně jde o to, já celé moje otázky nebo dotazy míří k tomu, jestli to celé nebyla uh, určitá PR bublina, jestli to nebyla jenom reklama, no. jestli to skutečně míří k tomu, že se reálně dočkáme jasných no. plánů a harmonogramu, kdy bude co vybudováno. Tak já vám tady nabízím, můžete někdy strávit den se mnou, jestli vám to přijde jako PR bublina, pracovat 14 hodin denně a objíždět republiku. Ne, teda samozřejmě každý den, Jdou ale věnovat ty se příslupy, pane v, v, No, teď já se snažím, já to lépe neumím, bo když tady bude někdo, kdo to ještě bude umět lépe, tak to bude jenom dobře, protože to ve finále tomu sportu po, prospěje. Já se snažím seč můžu, tak aby jsme ty, to, to letité manko, které tady v republice bohužel nastalo a my, my sportovci z toho bohužel teď platíme tu daň, tak aby jsme tohle napravili. Moc vám děkuji za vaše odpovědi. To byl můj dnešní host, kterým byl bývalý hokejový brankář, poslanec, nestraník zahnutí, ano, a vládní zmocněnec pro sport Milan Hnělička. Moc vám děkuji za návštěvu ve studiu. Děkuji za pozvání. A od mikrofonu se loučí Maria Bastlová.